Ahoj, tady je Rajniš. Já vás srdečně zdravím, vítám vás u věšteckého pohlazení. Já si tady budu teď chvilinku míchat karty Anděle Hvězdného Avalonu. A uvidíme, co nám tady dneska vyjde. Jaké pohlazení potřebujeme. Já musím říct, že teď mám poslední dobou pocit, že bych potřeboval hladit od rána do večera. Nevím, jak to máte vy. Ale přijde mi, že se toho tak jako hodně děje. A obětí a pohlazení. Že to je potřeba. Tak, snad nám nějaký dopřeju anděle. Jak Sabajiel, moudrost tichého vědění. A nauč se dělat věci tak, že uvěříš v jejich snadnost a jednoduchost. Vylaď se na svůj život, ujasni si, co skutečně chceš, vytvoř si místo, kam budeš chodit říkat svá přání a uvědom si, že nic nedělání je také způsob, jak dosáhnout svého. Tak jak to na vás působí? Já se ještě ladím na ten obrázek, který zachycuje vlastně energie toho, jak Sabajiela. A on nám ukazuje dvě strany. Jednu, která je víc o takové komunikaci a druhá, která je víc o duchovních věcech. Ono na té kameře to možná tak vidět není, ale tahle strana je víc do fialova, tahle je víc do modra. A je produpkaná takovou šedivou barvou, která představuje intuici. A máme tady dva takové pomyslné hráče, anděle, kteří hrají přes tu síť, jak Sabajielovu, a nějaký svůj zápas. Možná, že ten zápas je pro ně hrou a karta říká, nauč se dělat věci tak, že uvěříš v jejich snadnost a jednoduchost. Tady není v tom zápas, v tom pravém slova smyslu. Oni si to jako užívají, že jo. Takže jde o to si ty věci užívat. Vylaď se na svůj život, vylaď se na sám sebe, ne na potřeby lidí okolo tebe, ne na potřeby rodiny, ne na potřeby jako dětí, ne na potřeby matky, otce. Vylaď se na svůj život a ujasni si, co skutečně chceš. Mně to přijde, že třeba ve vztahu ke mně to teď sedí, jo? Ale pravdou je, a to je neoddiskutovatelný fakt, že já rodinu nemám, jo? Že se mi to snadno jako říká těm, kteří mají děti, mají, ale zase na druhou stranu mám maminku, mám tatínka, a takže to nedá říct, že by byl úplně okleštěný jakoby od té rodiny, ale tahle ta karta říká, vylaď se na svůj život. Ujasni si, co skutečně chceš. A úplně mi tam teď chodí. Já jsem teď poslední dobou uvažoval o tom, že bych si pořídil auto. A na splátky. A jakmile jsem do toho začal zatahovat jako někoho jiného, třeba moji maminku, jakože jsem to s ní začal sdílet, tak maminka hned začala hledat řešení a hned a takový auto a makový auto. Což se děje přirozeně tím, že tam dáme tu pozornost. Ale tahle karta říká, vylaď se na svůj život, ujasni si, co skutečně chceš a vytvoř si místo, kam budeš chodit říkat svá přání. Takže kdybych to vztáhnul teď jako na sebe, abych to teda uvedl jako příklad, tak ano, přeju si mít auto, ale ne, nebudu to sdílet s nikým jiným, nebudu po něm chtít, ať už vědomě nebo nevědomě, nějaké řešení té situace, ale ujasním si to já, rozhodnu si to já, jaký auto chci, za kolik by ho chtěl, kolik jsem ochotnej přeplatit, kolik jsem ochotnej dávat za náhradní díly, já nevím teď, co mě teď jako napadá, jo. A pak vlastně se vám věci zjednoduší. Jakmile si převezmete tu složitost jenom na sebe, tak se vám to zjednoduší o to, že vám do toho nikdo nebude vnášet návody.
Protože jakmile to přenesete na někoho jiného, tak tam začne vznikat potřeba vám radit. A říct vám, jak to udělat. Protože se jakoby domnívá ta druhá strana, že potřebujete řešení své situace. Ale ono to ve vás vyvolá spíš nátlak, závadu. Takže nakonec to nebude o tom, že hledáte, třeba ku příkladu já, že bych hledal to auto, ale hledám důvod, proč nechtít to auto, který mi tady doporučuje třeba maminka. Rozumíme si teď? Já jsem to vztáhnul na auto. Tradičně na tu nejhloupější věc, jako, která mě napadla. Nicméně ono to je na tom dobře vidět, jo, že vylaď se na svůj život, co to znamená. To nemusí být, že po někom druhém chcete, aby vám s něčím poradil, ale můžete vyzařovat takovou energii, že nevíte, co se svým životem. Že nemáte to řešení, že neznáte tu cestu. Když já nevím, jak se uzdravit, když já nevím, jak tam udělat, abych víc vydělával, když já nevím, je to takovéhle to zoufání si, když já nevím, co bych měl udělat a měl bych si pořídit tohle a měl bych se rozhodnout takhle a měla bych změnit práci. Vylaď se na svůj život je, že si na tyhle otázky vlastně zodpovím uvnitř sám sebe. Ujasním si, co skutečně chci, ale přestanu vytvářet tuhle kňouravou energii, která není o tom, že musíte de facto kňourat, ale že vůbec uvažujete, že by vám v tom někdo mohl poradit. Uvědom si, že nic nedělání je také způsob, jak dosáhnout svého. A zase to můžu stáhnout na ten svůj příklad. Já jsem došel k tomu, že teď není ten správný čas. Jo, jsem si to spočítal a řekl jsem si tak, prostě teď by mi to auto stálo před domem a vlastně bych ho nevyužil tak, jak si představuju a odložil jsem tu myšlenku. Načež mi pak přišlo, že bych si ho měl koupit. A nemusím tomu rozumět, jo? A nejde o to, jestli ho koupím nebo ne. Jde o to, že z toho dělám proces pro sebe. To nic nedělání mi bere vlastně takovej stres. Jakože jakmile to sdílím s okolím, tu svoji pochybnost nebo to, co nevím, tak to okolí na mě začne vytvářet nátlak. Ve smyslu, že chce, abych rychleji pochopil, abych to rychlejc zařídil, nebo ne rychlejc, ale v jejich tempu, ne ve vašem. Takže vlastně to ve vás vyvolává stres. Tím, že si to stáhnu k sobě, tím, že začnu uvažovat o té věci jenom já, tak vlastně dělám kroky tak, jak mně je to příjemný. Tak jo, tak teď si zjistím, co obnáší tohle. Teď zjistím, co obnáší tenhle krok. Teď zjistím, co obnáší tohle. A třeba si to rozložíte na 3-4 týdny. A tady s tou poradou venku by to skoro bylo Ježíš Maria, ty to nevíš, co chceš, tak si to tady rozhodni teď hned, honem, dělej. A rozhodli byste tak, že byste koupili, a zase to stalo na auto. Auto. Jiný značky, jiný barvy a vlastně by vám pak stálo před domem a vy byste zjistili po třeba, nevím, 2 letech, že s ním nejezdíte, protože konec konců to není auto, který se vám líbí, který k vám sedne, který... Ale mohl by to být batoh, mohl by to být kabelka, mohly by to být šaty, mohl by to být dům, mohl by to být karavan, mohl by to být... A doplňte si sami. Takže vlastně to pohlazení od těch andělů je, že říkám, vemte svůj život do svých rukou, svá rozhodnutí dělejte moudře, a v souladu s časem a uvědomte si, že nic nedělání je také způsob, jak dosáhnout svého. Protože pak vám může přijít inspirace a jednání z inspirace je něco jiného, než jednání z vlastní vůle. Tak takhle? Já myslím, že jak Sabiel docela pomohl, ne? Tak jo. Tak já vám někdy třeba zamávám z toho auta, až pojedu kolem. Mějte se pěkně, ahoj.